No tak, pánové, začneme aperitivem. Okamžik. Tak pánové, přichází sklepník a přináší aperitiv. Prosím, Cinzano bitter nebo Campari, prosím. To je jedno. Chyba. Druhá. Prosím tě, nakoupni ho, ty máš menší nohu. Třetí. A vole, jeho. Co zveš, bejku? Pátá. Ty se z nás musíš chovat nejlíp, když už vypadáš jako kaple. Pánové, sama chyba. Drobné přestupky proti bontonu ponecháváme zásadně bez povšimnutí. Kde pak úhos nebo kopnutí, jo? Už pouhé povytažení obočí, pane Prouza, znamená velký přestupek proti bontónu. Vidíš, sám to vořeš a kecáš. No tak to je vrchol všeho. Žádná silná slova, pánové. Vořeš.